Takže dobré odpoledne také ode mě a děkuji za důvěru, za to, že jste zvolili naší přednášku místo krásného počasí. Moc si toho vážím a doufám, že splním aspoň částečně vaše očekávání. Budeme mluvit tak přibližně hodinu a upozorňuji, že vzhledem k tomu, že ta přednáška i celý ten projekt té gotické stezky se váže k té nové stálé expozici, která je tady v suterénu a v tom zvýšeném přízemí, tak budu vlastně na příkladech těch sbírkových předmětů, co jsou vystaveny většinou z velké části vystaveny v suterénu, budu hovořit o tom, co víme o těch jejich tvůrcích, není toho moc, předesílám, a jakým způsobem si můžeme představit, jak se konstruují ti tvůrci těch děl, které tam potom můžete vidět. Já to budu dál komentovat. Tady v tom prvním slajdu jsem samozřejmě, nebo ne samozřejmě, hledal tu osobnost, o níž si myslíme, nebo o níž teda české i německé dějiny umění si zkonstruovali řadu představ, velmi působivých a velmi věrohodně jaksi působících. A je to teda postava někoho, komu říkáme Petr Padléř, což, jak mnozí z vás jistě ví, byl druhý stavitel svatovícké katedrály, který dovedl k úspěšnému zaklenutí v 80. letech 14. století. A v těch českých dějinách umění se z něj stal takový jakýsi částečně, můžu říct, nadneseně národní hrdina, který nejenom, že stavěl, ale vytvářel sochy podle těch představ historiků umění a dokonce vyrezal i chorové lavice, které už tady neexistují, ale v pramenech se objevují, že existovaly. Nicméně musím upozornit, že to současné zahraniční bádání trošku nabourává tu naši romantickou představu o jakémsi superhrdinovi, který zvládá naprosto všechno, je schopný ve všech oborech. A prostě ten jeden takový novější text zásadní říká, že spíše skutečně byl pouze v úzovkách stavitel a koordinátor těch prací v té huti, než že by sám fyzicky tesal třeba ty sochy. Mně to přijde docela věrohodné, ale uvidíme, jakým způsobem tato hypotéza obstojí nebo neobstojí. Takže jenom jsem tím chtěl říct, že i ti velcí, jaksi v uvozovkách hrdinové těch českých, případně středoevropských dějin umění, mohou být do velké míry konstrukcemi. A konstrukcemi jsou i ty osobnosti středověkého umění, o nichž teda předesílám vlastně mnoho nevíme. Tak prosím další slide. Tady jsem ještě trošku jaksi ve smyslu vizuálních studií našel ukázku obrazovou z filmu relativně nového Narcisa Goldmund podle romána Hermana Hesseho. Vám, kteří se zajímají o umění středověku a středověkou kulturu a kvalitní literaturu vůbec, tak asi nemusím tu knihu doporučovat. Je to krásný román o konfliktu právě jaksi intelektu a uměleckého ducha a tak, jak vlastně trošičku trpí ta kniha, ten text tou romantickou představou o umělci jako solitérovi, který vlastně bojuje, svádí boje v té své duši, tak tohle to bylo převedeno i do té filmové podoby a takhle tedy si úplně tu tvorbu jaksi nějaké výrazné individuality toho Goldmunda jako sochaře představit právě nemůžeme, což ukážu v zápětí. Prosím další. Jsme tedy přímo v centru našeho tématu a to jsou teda vybrané sbírkové předměty ze sbírky středověkého umění Alešovy české galerie, řadu z nich budete moci vidět nebo můžete vidět v suterénu. Tradičně tu expozici uvozovala Madona z Rudolfova, monumentální řezba, kterou můžeme přibližně, proto ty věci s otazníkem jsou vlastně červeně na těch slajdech, přibližně datovat někdy do závěru 13. století. Co ale vlastně můžeme říct o tom autorovi? Jo? Někdo to vyřezat musel. A dějiny umění mají k tomu různé berličky, různé cesty, jak k tomu docházejí. Já jsem si teda v těch popiskách s dovolením tady dovolil
připsat to něčemu možná z vašeho hlediska velmi vágně formulovanému, pražské sochařské dílně. To znamená, jde to proti té trošku romantické představy individuálního tvůrce, který sám tu sochu vyřeže a pojedná jí tou povrchovou úpravou barevnou. A spíše to jde naproti ta představa té asi která je blížší té realitě, a sice, že takováhle monumentální díla vytvářel kolektiv autorů. To znamená, pokud říkáme autorství, tak nemyslíme právě na toho jednoho řezbáře, jak to bylo před chviličkou na tom slajdu, ale myslíme na kolektiv specialistů, kteří svým dílem přispějí ke vzniku té sochy. To znamená, to je k tomu vysvětlení dílna. A proč pražská? Protože třeba ti trošičku starší z vás si pamatují, že ta středověká sbírka vlastně byla odedávna od těch 50. let prezentována něco jako jihočeská gotika. Jo, vlastně v tom lokálním povědomí tady je ta představa, že Alešovy Česká galerie, už z toho názvu, vystavuje a opečovává něco, čemu říkáme jihočeská gotika. Ale co to znamená jihočeská gotika? Tak těžko říct, protože ten gotický jazyk byl mezinárodní, jak v oblasti architektury, tak sochařství a malířství, a my vlastně nemůžeme říct, že nějaká díla jsou jihočeská, česká nebo taková. Říkáme to podle toho historického kontextu. Vzhledem k tomu, že ta Madona z Rudolfova je připisována někdy do doby, kdy byl dokončován závěr dominikánského kláštera, kostela dominikánského kláštera, tak nepředpokládáme, že by v té době tady existovala takto vlastně fungující dílna, která by byla schopna vytvořit dílo, které velmi věrně a velmi jaksi sugestivně napodobuje něco, čemu říkáme katedrální plastiku, vlastně původně francouzského původu a potom vlastně jaksi do střední Evropy přenesenou přes jihoněmecké oblasti, jak je tam napsáno, protože právě s těmi jihoněmeckými sochami, některými třeba z toho prostředí Řezna, ta socha souvisí. Takže, abych to uzavřel, ta představa je taková, co je jaksi to nejnovější bádání, že takovéhle sochy vznikaly v rámci dvora Přemysla Otakara II. V Praze a vlastně byly potom jako určité reprezentační kusy ukazující ten vliv toho dvora dováženy například do těch tedy královských založení, jako to bylo u Budějovic. Takže proto tohleto. Určitou druhou teorií by bylo, že ta socha vznikla v rámci toho kláštera, protože jsme v době, na tom konci 13. století, kdy i samo to klášterní prostředí produkovalo něco, čemu říkáme umělecká díla. Sochy, malby, rukopisy a tak dále. To si nemyslím, zdá se mi pravděpodobnější ten import z toho pražského prostředí, který prezentoval tu příslušnost, tu kulturní příslušnost těm velkým vzorům. Potažmo jaksi v francouzském prostředí, ale spíše blíže v konkurenci s těmi jihoněmeckými dvory. Tak prosím dál, tady ještě takový vtípek, vždycky je tam takový vtípek, jeden ještě, prosím. A ten vtípek spočívá v tom, že tohle takhle vypadá ta kopie, která je v Rudolfově. Já jsem se rozhodl, že vám nebudu ukazovat pouze fotografie věcí, které můžete vidět naživo, ale i uměleckých děl, která vidět spíše nemůžete, protože ten Rudolfovský kostel bývá zavřený. To je kopie, která tam byla pořízena vlastně jako výměna za to, že ta socha bude zapůjčena sem do Alešovky. Ještě jeden, prosím, tam je upozornění, že se jedná o tu, ještě jednou, prosím, o tu kopii, abyste si nemysleli, že ten originál. Tak prosím dál, ať trošku projde. Tak, dalším tím dílem, který stojí hnedka vedle té expozici té Madony, je taková drobná, v podstatě můžeme říct až roztomilá soška svatého Bartoloměje z Horní Drkolné, ze zaniklé vsi. Dneska tam je ruina kapličky, ve které možná si můžeme představovat, ta soška stávala, nevíme to přesně, protože ta soška pochází z Horní Drkolné, to je na Vyšehradsku, máme pouze ústní tradicí doloženo.
zase je velmi, velmi vágně, velmi přibližně datována do doby kolem roku 1300 a jsme v podobné situaci. Nepředpokládáme, že by někde na Vyšehradsku nebo Kaplicku nebo Českokrumlovsku byla nějaká městská dílna, která by vytvořila takovouhle sošku, a proto jsem se přiklonil k tomu názoru, že by to byla dílna kláštera ve Vyšším Brodu, a k tomu, že ta socha mohla patřit do vybavení toho cisterciáckého kláštera, protože známe tyhle ty řady apoštolů, které buď to jsou na jaksi hloupě řečeno zábradlí, on se tomu říká poprsních kruchty v kostelích, anebo takzvané chorové přepážce, která rozdělovala loď a presbytář, které pak byly odstraňovány v době baroka. Takže z nějakého takového vlastně zrušené části architektury by ten apoštol mohl pocházet, protože máme ještě v Linci a v Budapešti v muzeích dochované dvě rozměrově téměř identické figury a slohově velmi podobné, které možná pochází z tohoto celku. A tady bych si představoval, že naopak ten Vyšší Brod, který vlastně byl založen i s tou představou kolonizace a jakéhosi kulturního uměleckého centra té oblasti pohraniční, takže tam mohli být právě mniši, nebo řeholníci, nebo nějací lidé pohybující se kolem toho kláštera, kteří by takové sochy mohli vytvořit. Takže opět je to hypotéza a vychází z té představy, že v těch dřívějších dobách, ještě než byla rozvinutá ta městská kultura plně, tak těmi centry byly kláštery. Tak prosím dál. Jo, vtípek. Vtípek spočívá v tom, že zajímavým způsobem ta drobná soška svatého Bartoloměje se stala v určité době, ještě před založením Alešovy České galerie, předpokládám, jakoby logem muzea v Českých Budějovicích. A možná, kdo jste znalci českého umění 20. století, tak byste správně rozpoznali, že tím autorem byl Karel Štěch, významný grafik, grafické cykly, takové Alešova Česká galerie vlastní, cykly se sociální tematikou, ale možná, že někteří z vás znáte i třeba ty pohledy na Budějovice, takže tady Štěchova interpretace vlastně svatého Bartoloměje. Tak prosím dál. Dalším tím dílem, které tam je, a opět by spadalo do té představy té pražské dílny, je Madonna svatou Kateřinou a Markétou. Velmi často, nebo v dřívější době, byla ta deska spojována s velkou anonymní osobností mistra Vyšehradského oltáře. Opět jako rezumuje ten Vyšší Brod, ovšem, a dneska ty desky jsou vlastně navráceny formálně tomu Vyšehradskému klášteru, ale zůstávají v té Národní galerii. Ale ty rozdíly v tom malířském podání jsou příliš velké na to, aby jsme mohli říct, ano, je to mistr Vyšehradského oltáře. Spíše mluvíme v takových zase vágních představách o jakési slohové vrstvě nebo slohové poloze, která zřejmě v té době, a jsme kolem poloviny 14. století, byla velmi jaksi vizuálně atraktivní, můžeme říct až populární. A tato dílna, zřejmě pražská, jak si toho využívala a možná jaksi v závislosti na tom díle mistra Vyšehradského oltáře vytvořila i tuto desku. Ta deska se zdá, že původně byla podélnější, protože tady takový štráfeček barvy, který se interpretuje jako zbytek postavy, která byla potom odříznutá. A celý ten motiv se mu říká jakýsi svatý rozhovor podle italských vzorů z počátku 14. století, kde vlastně máme Madonu s dítětem v centru a kolem jsou třeba dvojice nebo i trojice nebo skupiny vlastně světců a světic, kteří pomyslně rozprávějí s tou Pannou Marií nebo s Kristem. Proč pražská? Protože předpokládáme, že ten takzvaný mistr Vyšehradského oltáře, kterého si ale musíme představit jako dílnu, sídlil v Praze a nejsme ještě v době, že by mohli být mimo Prahu
fungující malířské nebo sochařské dílny. Tak prosím dál. Tady máme historické zobrazení stažené z jiné databáze, které ukazuje zvláštní prvek jakýchsi sloupů, nebo jakýchsi pilastrů, které oddělují ten výjev, které zřejmě pak byly odstraněny a je to nějaký druhotný zásah. Ukazuje taky mimochodem, v jakém stavu se ty desky mohly do Alžovy české galerie dostávat. Tohle je fotka, nevím přesně z jaké doby, není úplně přesně datována, představuji si, že někdy z 20. nebo 30. let 20. století, takže ten perfektní stav, který vidíte v expozici, je do velké míry taky výsledkem restaurování. Prosím dál. Jak mnozí z vás víte, v tom příběhu dějin umění českého středověku je ten velký mistr Vyšehradského oltáře před polovinou 14. století a v tom závěru 14. století je to ten slavný mistr Třeboňského oltáře. Opět jsme jaksi v jižních Čechách, tady to skutečně sugeruje, jako kdyby to byla nějaká umělecká centra, ale prostě je třeba přiznat, že stále jsme v době, kdy v tom 14. století za jaksi relevantní centrum umělecké můžeme považovat v českých zemích pouze Prahu. Maximálně částečně jaksi Brno, když mluvíme o českých zemích, a teda možná jako Wroclaw. Ale pokud se bavíme o tom vztahu Praha Jižní Čechy, tak je to pražská dílna. Já jsem to označil červeně proto, že poslední průzkumy technologické ukázaly, že skutečně ta deska, kterou nazýváme jako Adorace Páně z Hluboké, patří do toho díla toho pomyslného, fiktivního, vykonstruovaného mistra Třeboňského oltáře, kterého si opět připomínám, musíme představit jako dílnu. Já k té dílně za chviličku budu mluvit. Tady to je řečeno, mistra je nutné si ve skutečnosti představit jako dílnu, kterou sice vedl mistr, ale zdaleka na obrazech nevykonával všechny práce sám. Většinou rozvrhnul kompozici pod kresbou, sám možná maloval výtvarně podstatné a symbolicky závažné části, ale jinak se na vzniku toho obrazu podíleli tovariši a další specialisté, pozlacovači, případně nějací, kdo psali písmo a podobně. Ten mistr ale garantoval tu kvalitu a koordinoval ty práce a dohlížel na ně. Tady je zajímavý ten příběh, že v 19. století je doložen tenhle dost rozměrný obraz, když byste ho viděli dole, v ložnici kněžny Eleny ze Schwarzenbergu na zámku Hluboká, proto dodneska patří Národnímu památkovému ústavu. Ten zvláštní název Adorace Páně je trošku sporný, nicméně je to vlastně motiv, kdy Panna Marie na základě představ mystických textů, které začaly vznikat až v průběhu 14. století a byly teda populární až trošku později, po narození dítěte Ježíš spontánně rozpoznala jeho božství a vykupitelství a začala se k němu okamžitě modlit, což je ten okamžik. Přihlíží tomu tedy svatý Josef a pastýři v takovém jakoby komiksovém podání vlastně poukazují, si tomu divákovi říkají, podívej, tady je něco význačného. Je zajímavé, že to je trošku obraz v obraze, když si toho všimnete. Ten tvůrce, nebo právě ten mistr zajímavým způsobem vlastně ohraničil ten hlavní výjev tou konstrukcí té chýše a všechny nepodstatné postavy, které vlastně jenom jakoby komentují, doprovázejí, jsou mimo ten hlavní prostor. S tímhle trikem se setkáváme už dříve. Takže prosím, tady stav toho obrazu někdy v 10. 20. letech 20. století, kdy vidíte, jak vlastně znetvořená nějakou pozdější přemalbou byla ta Marina tvář. To znamená, ten výsledek dnešní je opět restaurátorským zásahem. Tady teda konečně něco, co jste možná očekávali u té přednášky, a sice obecné povídání o tom, jak si můžeme středověkého umělce představit. Já jsem vám to schválně naboural trošku na začátku. Nemůžeme si ho představit jako individuálního tvůrce, ale jako součást kolektivu. A ta jména, která známe, jsou jména mistrů, to znamená těch, kteří vlastně jsou
jsou garanty té kvality a koordinátory té práce. Středověká knižní malba nám zajímavě ilustruje taky vlastně takovou iluzivní představu o individuální práci středověkých malířů, sochařů, případně jiných řemeslníků. Tohle je krásná francouzská knižní malba z počátku 15. století, která ovšem neukazuje nějakou středověkou realitu, ale interpretuje starší antický text a znázorňuje Jáju z Kyziku, možná, že se jmenovala spíše Lája nebo Mája, řeckou umělkyni, která byla činná v době kolem roku 100 před Kristem v Římě a Neapoli. A jak ji známe, nebo jak ji středověk poznal, díky textu Plínia, starověkého autora, který zahynul při výbuchu Vezuvu a napsal kapitoly o přírodě, které si můžete přečíst i v češtině z překladu ze 70. let. A je tam zmiňována jako jedna ze 6 významných malířek. Takže v antice byly malířky. Jak známo, my máme docela dost zpráv o antickém deskovém malířství, ale nemáme žádnou památku. Znamená, všechno je pouze rekonstrukce na základě textů, a to je jedna z nich. Podle Plínia ta malířka požívala velké vážnosti, malovala velmi svižně, zručně, byla také schopná slonovinových řezeb a za svou práci údajně pobírala nadprůměrné honoráře, ale portrétovala především ženy. Plinius tam konkrétně jmenuje autoportrét před zrcadlem, který je tady vlastně ilustrován, ta představa, a nějaký portrét staré ženy. Tady to je chyba, pardon, to tam nemá být, to jsem neopravil. No, takhle sice si nějak můžeme představit, ale spíše ne. Jo? Je tam ten princip, ona teda drží to zrcadlo, ten portrét pomocí zrcadla je takové zase jako rozvinuté téma v dějinách malířství až daleko k Rembrandtovi, ale to není podstatné. Nicméně něco z té středověké reality tady je, vlastně to dílčí tady je. Jo? Můžeme si představit, jak teda ten malíř měl tu desku nějak opřenou, vidíme tu ty potřeby malířské, paletu, štětce, mističky na rozdělávání barev, kdy ty pigmenty byly směšovány s poidlem, většinou vaječným bílkem, později olejem lněným. A byly to pigmenty samozřejmě většinou buď to organického nebo anaerobického původu, to znamená rozemleté různé květiny, zbytky, nějaké sušení živočichové, anebo horniny. Tak můžeme dál. Tady je potom taková německá interpretace pozdější téhleté Jáji z Kyziku, která ve zkomoleném překladu, je to trošku složité, se objevuje jako Marcia Varonis. Tady je v německém překladu Boccacciova spisu o slavných ženách, kde jmenuje právě na základě toho Plinieva spisu tu malířku. A vlastně obecně to je 106 medailonů o slavných ženách v dějinách. Tohle je teda dřevořez ze 70. let 15. století z Ulmu. A vedle té představy o vytváření deskového obrazu, vlastně v tom klášterním prostředí, to je to, o čem jsem mluvil na začátku, ty kláštery byly místy produkce těch uměleckých děl, tak je tu i představa o vytváření dřevěné sochy. To znamená, je tam ta základní hmota umístěna takové jako ponku, který se dá otáčet a pomocí dlát, kterými se tluče tedy tou dřevěnou palicí, tak se rovnoměrně odebírá ta hmota, ten sochař to může dobře kontrolovat. Proto, když byste si všimli, a já nevím, jestli v té expozici to je někde vidět, když byste měli možnost si podívat na středověkou sochu ze zhora, tak na ní najdete tady v temeni takový jako čep, a to je právě ten zbytek toho kolíčku, kterým byla umístěna toho ponku. Tak prosím dál. Tady je téměř soudobá ilustrace, taková expresivně pojatá, opět z jihoněmeckého prostředí, která ukazuje vlastně lidi ve znamení Merkura, kteří mají tendenci k umělecké tvorbě. Takže jsou tu právě malíři, sochaři,
nějací tvůrci iluminací nebo nějací spisovatelé a dokonce i takovýhle jako nějací cínaři. To je jenom pro tu ilustraci zase tady přímo on opracovává tu sochu právě na tom ponku. Takže to jsou jedny z mála takových středověkých dokladů o tom, jak ideálně v ideálním takovém dílčím zobrazení si můžeme představit vytváření té práce. Znamená, ono to sugeruje tu individuální tvorbu, ale musíme si skutečně, nebo prostě víme, a je to tak, že ta středověká díla nejsou prací jedné ruky, ale skutečně kolektivu specialistů, můžeme říct. Tak, můžeme dál. Jak vypadalo to vzdělání středověkých umělců v městském prostředí? To je to, co tak nějak víme. Je třeba na začátek říct, že i když jsem jaksi oddělil to městské a to klášterní prostředí, tak ono bylo prostupné. Jo? Ty světy, ten svět toho sakrálního prostředí a ten svět toho profánního světského prostředí byly prostupné. To znamená, mohl i pro klášter pracovat umělec, který žil v blízkém městě nebo tak podobně. Jo? Nebylo to tak, že by to bylo plně ohraničené. Ale to, co my jakž takž víme z pramenů, z dokladů, tak je to městské prostředí, kde to vzdělání bylo přístupné a vůbec možné tím způsobem, nebo z toho důvodu, že bylo navázáno na blízké a důvěrné příbuzenské a přátelské vztahy v rámci těch středověkých měst. Prostě ta tzv. Zasíťovanost těch rodin byla strašně podstatná pro kariéry těch jejich potomků. Velmi často ty rodiče řídili ty osudy těch dětí, to znamená, ti chlapci byli zapisováni k mistrům jejich otci, ten otec musel zaplatit nějaký poplatek, to znamená, vylučovalo to úplně ty nejchudší vrstvy, a nebo pokud byl nějaký nadaný chlapec z těch chudších vrstev, musel si to odpracovat delší dobou té nejnáročnější fáze toho učení. Ti adepti navíc museli splňovat přísná morální kritéria, museli pocházet z manželského lože minimálně a museli mít ještě ručitele z řad přátel té rodiny. Ty se za ně museli zaručit, že opravdu to je slušný chlapec, který prostě se tomu učení bude věnovat. Ta obvyklá doba učení je strašně jako široce založena. Mohli to být chlapci už v 10 letech, kteří tam šli. Většinou se uvádí 14-15 let jako vstup do toho učení. A to učení většinou trvalo do těch 23 až 25 let. Velmi to záleží. A to jsou ty velmi přibližné doby. Je to také proto, že různá řemesla, a je třeba říct, že malířství a sochařství patřily mezi řemesla, ten moderní pojem umění neexistoval ve středověku, že různá řemesla měla různé předpisy, v kolika letech minimálně ten chlapec může do toho učení vstoupit. Takže proto jsou tam i tyhle ty odchylky. Odchylky jsou i v té délce toho učení. Jo? Dneska vy máte školu, víte, že budete studovat 3 roky, když přetáhnete, tak platíte a tak dále. Ale zkrátka tím, že to bylo neformální učení nápodobou, tak to bylo velmi individuální jednak podle doby, kdy v ranějším středověku je to trošku jinak než v tom pozdějším středověku, a jednak teda i podle zvyklostí, lokálních zvyklostí nebo obecně zvyklostí v těch dílnách. Přibližně nejdelší vždycky byla ta doba učňovství, přibližně těch 3 až 5 let. Ty učni měli, se někdy píše v literatuře, úkoly přímo jako sluhů a byli tak někdy i nazýváni. Dělali vlastně ty nejhlubší práce, kolikrát i potenciálně zdravotně nebezpečné. Bylo to třeba mletí částečně jedovatých pigmentů, výroba klivu. Zkrátka musel poznat tu nejtvrdší práci, jakoby od spoda, že jo, se říká tak. A někdy s nimi byly i velmi špatně zacházeno, proto právě byly důležité ty dobré vazby rodiny původu toho učení na tu dílnu, protože si potom ti mistři třeba nedovolili tolik těm chlapcům, tolik je vlastně jako zneužívat, dá se říct. Pokud se ukončilo to učňovství, tak potom nějak úspěšně a ten adept byl k tomu, tak
Ten mistr potom, to máme doloženo vlastně později, ten mistr potom řekl vlastně v tom cechu, že pokud už existovaly cechovní společenství, že z toho učně se stává tovaryš a to už byl vlastně takový blízký pomocník toho mistra, který od doby pozdního středověku byl čím dál tím více na cestách, protože byla vlastně vůle, aby poznal nejenom tu domácí dílnu, ale i vlastně zajímavé osobnosti už v té době a inovace v jiných centrech. Takže mohl být na cestách rok i dva, nebylo to úplně nejbezpečnější, potkala ho různá nebezpečenství, nebylo to úplně nejlevnější, ale k tomu právě pomáhaly ty dobré rodinné vazby, protože pokud třeba skrz obchodní kontakty nebo skrz původ ta rodina měla kontakty v jiných městech, v jiných centrech obchodních, tak ty rodiny mu mohly, ty spřátelené rodiny zajistit nějaké ubytování nebo další kontakty třeba na ty dílny nebo na ty mistry, se kterými ten tovaryš se chtěl seznámit. Tenhle ten princip platí pro všechny ty tři základní umělecké obory, architekturu, sochařství, malířství v zásadě. Jo, v zásadě ten princip je velmi podobný. Takže obohatil ty své technologické i čistě výtvarné znalosti, jak říkám, velmi často u nějakých spřátelených mistrů, kam byl třeba doporučen, nebo už o něm věděli, nebo nějakým způsobem řekli té domácí dílně, podívej, jdi za támhletím, ten tě může něco zajímavého naučit víc než já. Zase variovalo potom ty roky, kdy vlastně ten tovaryš, když se vrátil, tak byl jakýmsi pomocníkem mistra, dneska se tomu říká stínování v té ekonomické řeči, zblízka vlastně viděl, jak se vede a organizuje práce v dílně nebo případně na té stavbě, známo je to hlavně z těch staveb, z toho stavebního provozu, a mohl i v případě delší nepřítomnosti mistra vést tu dílnu typicky s mistrovou manželkou. Takže tam docela důležitou roli hrály ty manželky, ještě o tom za chviličku uslyšíme, na které někdy byla kladena ta zodpovědnost, že vlastně s tím nejbližším spolupracovníkem, s tím pomocníkem vedli ty provozy. Na konci toho vzdělání vytvořil ten majsterštyk, ten mistrovský kus. Jeho zadání bývalo jednoznačně definováno cechovními nebo hutními předpisy a potom uznání těmi staršími mistry se z něj stal ten mistr. Takže mohl potenciálně založit svoji dílnu, nicméně musel mít na to dostatek peněz, což spíše neměl, takže často se to řešilo sňatkem s vdovou po mistrovi, která zdědila zavedenou dílnu a nebylo možné, aby ji vedla dlouhodobě sama. A bylo pro ní výhodné, když si vzala vlastně i výrazně mladšího nového mistra. Zase souvisí to s demografickou situací ve středověku, kdy byla velká úmrtnost a zároveň byly velké věkové rozdíly obvykle mezi ženami a jejich manželi. Ti manželé byli velmi často docela výrazně starší, takže relativně brzy umírali a vlastně bylo vlastně hodně vdov ve středověku. A některé ty vdovy mohly mít ty dílny a prostě bylo pro ně obvyklé a vlastně přirozené a výhodné, že si vzali čerstvého mistra, on se dostal do zavedené dílny, nemusel vlastně si ji složitě zařizovat nějakými, dneska řečeno, investicemi a ten provoz jaksi pokračoval dál. Nebo bylo výhodné, že pokud se stal brzy tím mistrem, tak mu rodiče vlastně zařídili sňatek se ženou vhodného postavení původu, která přinesla dostatečně vysoké věno. Ty nejstarší doklady o pražském malířském cechu pocházejí z přelomu let 1347-48, proto jsem mluvil o tom v těch předchozích slajdech. Ta organizace měla nejen ten hospodářský, ale i náboženský charakter. Typicky se uctíval svátek svatého Lukáše 18. října, na chviličku, a to členství se pro malíře stalo povinné, mluvíme o malířském cechu, ale až po husitských válkách, takže oni mohli a nemuseli být těmi členy. Ten cech sdružoval v pozdním středověku i další řemesla. Jo, to bylo typické, nebyl to výhradně malířský cech, ale byli tam štítaři, tvůrci štítů, malíři štítů, iluminátoři, to znamená tvůrci knižní malby, knihaři, případně ti, co vyráběli pergamen.
Tak, můžeme dál. Pokročíme, slyším, že už doba pokročila. Tady jenom taková ilustrační věc, co jsem tam ještě doplnil na poslední chvíli, kdy ta malířská bratrstva v pozdním středověku mohla i mít své oltáře ve velkých nebo v rozvinutých městech, což byl třeba Lübeck na konci 15. století, významné Hanzovní město, kde tenhle oltář byl původně umístěn u františkánů, dneska je teda v tom muzeu, a je to docela monumentální dílo, které má vlastně dvojitá křídla, na nichž je malba, na nichž jsou osudy svatého Lukáše. Tady svatý Lukáš maluje Panu Marii. Proč svatý Lukáš? Protože svatý Lukáš podle tradice, stařičké tradice, už od pozdní antiky, je považován za, nejen za evangelistu, ale i prvního malíře Panny Marie, protože ji znal a zachytil. Prostě je taková tradice. Takže potom malíři ve středověku se odvolávali na svatého Lukáše a chápali ho jako svého patrona. Můžeme dál. Tady jenom je zajímavé, že ten malířský cech, který to vlastně vytvořil, tak se tady zvětšnil. To je typický znak malířského cechu, to znamená štít s těmi 3 bílými štíty, a tady vlastně je to tak jako důchybně komponováno na liturgický oděv toho kněze, který uctívá ty ostatky svatého Lukáše. Můžeme dál. A tady je potom takový výjev, kde jsou ty ostatky svatého Lukáše ukládány, a tenhle ten člověk má na tom lemu, prosím dál, nápis Hermann Rode, což, jak vidíte, je autor těch maleb. Takže si můžeme představovat, že to je jakýsi autoportrét, může a nemusí být. Nicméně jsme v době, kdy to sebevědomí těch malířů bylo docela vysoké a oni byli schopni se tam i zvděčnit. Takže čím víc jdeme třeba k tomu roku 1500, v tom pozdním středověku, tak tím, jak si lépe máme ty osobnosti zmapované. Můžeme dál. Jsme zpátky na konci 14. století, tady se trošku vracíme na začátek toho vyprávění, a sice na tu otázku, k té otázce Padleřovského sochařství předpokládaného. Já na něj už několik let nevěřím, ale to nevadí, to je otázka v diskuze. Tohle je unikátně zajímavě dochovaná tady v jihočeském prostředí dílo, které souvisí s tou pražskou sochařskou dílnou, která pracovala zřejmě pod vedením Petra Padléře na výzdobě pražské svatovícké katedrály. Tady máte ten osud, ten fragment byl nalezen za zdílným domě u Koníčka v roce 1901 a je možné, že ta socha světice, která je označena jako světice tím, že má takovou čelenku s 5listými růžemi, takže byla původně určena právě do Třeboňského kláštera. Takže ta shoda s těmi některými portrétními vystami českých královen je obrovská, zjevná, a prostě setkáte se běžně s tím, že je to práce Padleřovské dílny. Já jsem byl opatrnější a nazval jsem to jako pražská sochařská dílna, která pracovala tady v rámci té katedrály. Takže zase určitá konstrukce. Můžeme dál. Tady jenom pro ilustraci, to je fotka toho fragmentu od Josefa Sudka. Existuje Sudkův archiv digitalizovaný, který ukazuje řadu těch sbírkových věcí, sbírkových předmětů z Alšovky. Tak můžeme dál. Zase jsme na počátku 15. století zpátky. Tady je zajímavý ten rozpor mezi tím opakováním toho staršího vzoru Madony Roudnické, uctívaného obrazu z konce 14. století, připisovaného mistru Třeboňského oltáře, a tím množstvím světců a světic na tom rámu. My ten obraz pomůcně nazýváme jako Madona z kostela Nejsvětější Trojice v Českých Budějovicích. Jak někteří víte, tak dneska tam je velmi proměnná kopie. Ten obraz se tam ale dostal až na začátku 19. století a má nějaký krumlovský původ, zřejmě možná i mohl vzniknout v tom krumlovském prostředí, ale
ale opatrněji je to řazeno ještě pořád do toho pražského prostředí. Nepředpokládáme totiž, že by v tom kritickém období počátku 15. století ještě vůbec v jižních Čechách byly nějaké samostatné a takhle pracující malířské dílny. Prosím další. Aha, a tady jsem dal zadní stranu, kterou nemůžete vidět zatím, možná tam dáme ještě to zrcadlo, jako je to u ostatních těch obrazů, ale tohle je vlastně ta jaksi abstraktní malba zadní strany, která napodobuje nějakou desku z drahocenného kamene, čímž odkazuje na starší přenosné oltáře. Takže to je jenom tady takový doplněk k tomu, abyste viděli to, co nemůžete vidět. Prosím další. Tady se dostáváme už do té poloviny 15. století, kdy jsme zřejmě těsně po husitských válkách, to znamená, ten provoz umělecký do velké míry byl přerušen a vlastně jaksi ta struktura těch městských dílen se rozpadla. Ti tvůrci se možná kolikrát přesunuli do okolních zemí a tou okolní zemí mohlo být Bavorsko, odkud zřejmě přišel autor i této krásné dřevěné piety z Všeměřic. Já jsem schválně dal tuto historickou fotografii někdy ze 60. let, kdyby se to dalo přiblížit, ale to nevím, jestli se dá, to nevadí, tak tam najdete popiska český mistr, jo, což je přesně, co se dřív dělávalo, ale to je naprosto dneska už nemyslitelné, že by to někdo napsal do popisky, protože to by znamenalo, že ten mistr byl jako Čech, nebo a nejde. Jo? Ve středověku takhle to nefungovalo. My nevíme vůbec národnost těch tvůrců, nemůžeme vůbec říct, že to byl český mistr, to prostě neexistuje, nejde. A je to vlastně svým způsobem dneska jako úsměvné, ale je to pochopitelné. Je to pochopitelné, že vlastně je to určitá snaha o budování toho jaksi národního umění. Dříve tu i byly úvahy o souvislosti s dílem zase anonymně nazvaného mistra Týnské kalvárie, to znamená sochařské dílny, která vytvořila monumentální kalvárii ukřižovaného Pannu Marii a svatého evangelistu do chrámu Panny Marie před Týnem, ústředního chrámu českých utrakvistů, to znamená těch, kteří se po husitských válkách přiklonili k té jaksi reformované straně církve. Nicméně ta datace je velmi problematická, takže jsem zvolil takovou hodně jako kompromisní do té poloviny 20. od poloviny 20. do poloviny 30. let takový kompromis. Jinak, kdo znáte Jižní Čechy, tak Všeměřice jsou maličká obec, v podstatě pár stavení nalevo od silnice, když jedete na hranice s Rakouskem, kde stávala polní kaplička, dneska už tam není, kde v roce 51 jeden historik umění objevil tu pietu, rozpoznal její středověký původ a stala se z toho jedna z nejvýznamnějších soch vůbec prostě v tom středoevropském prostředí. To sousoší ale bylo pravděpodobně určeno pro klášter Klarisek, které vlastnili tuto oblast a při barokizaci tam zřejmě tuhletu gotickou pietu přesunuli. Můžeme dál. Bavorská proto, že, a tady to vlastně není, že ty obličejové části naznačují určitou souvislost s bavorským sochařstvím právě 20. 30. let 15. století, ale je to pouze teorie, proto je to pražská či bavorská, je to velmi opatrně, je to hodně alibistický popisek, se přiznám, ale nelze úplně rozhodnout. Tady jenom zase co vidět nemůžete, protože ta socha je přisazena ke zdi. Dneska se ještě v tom určení autorství postupuje tak, že se zkoumá zadní strana hlavně. Moji studenti ví, vždycky říkám to nejzajímavější na zadní straně obrazů jsou v podstatě, protože se má za to, že ten sochař tady vlastně zanechal ten svůj individuální rukopis. Takže se vlastně paradoxně možná pro vás nezkoumají ty tváře nebo záhyby šatů, ale zkoumá se směry, jimiž ten sochař
vydlbával tu zadní stranu té sochy, to bylo kvůli tomu, aby nepraskala při pohybu toho dřeva, i když vyschlého. Takže dneska, pokud se určuje autorství, tak se určuje podle tady vlastně těch vydlabaných částí. Tak prosím dál. Tady ještě jsme, tady už jsme v době, kdy předpokládáme po té polovině 15. století už nějaké dílny, třeba vázané na významnější lokální dvůr, takzvaný dvůr, nazval jsem ho dvůr, můžeme říct pánů z Hradce. Kolega, jeden, který s tím zabýval, tak docela přesvědčit dokázal, že tady ta Madona Šimečkova, kterou tu máte ve věrné reprodukci, protože v expozici není, tak vám ji tu nabízím aspoň v té reprodukci, která vznikla po polovině 15. století, mohla vzniknout už nějaké jindřichohradecké malířské dílny, právě navázané na pány z Hradce. To je jen taková ukázka, že už vlastně po té polovině 15. století můžeme počítat s těmi lokálními dílnami. Můžeme dál. Opět obrázek něčeho, co tu vidět nemůžete v expozici, ale je to významný kus, který ukazuje, že v závěru 15. století se ta situace mění ani ne tak v tom smyslu, že bychom lépe určovali autory těch obrazů, ale v tom smyslu, že trošku dokážeme lépe odhadnout, z čeho čerpali. Tohleto malířství, a tady je vlastně docela pěkný příklad těch křídel oltářní archy z Doudleb, je celé postavené na grafických listech. Jsme v době, kdy už je rozvinutý knihtisk, je velmi rozvinutá grafika, je vlastně samostatným odvětvím, jak dřevořezy, tak mědirytiny. A podle té grafiky ti autoři pracují. O to víc to, jak si specialistům stěžuje tu práci, protože ten jazyk najednou začíná být velmi univerzální. Ale jak jsme viděli v tom Libeku, občas je takový vtípek v tom, že ta datace, což je tady ten případ, tady si můžu prstem ukázat, tady vlastně v tom lemu, anebo několikrát na těch obrazech, je datace 1494. Proto jsem si dovolil ten přesný rok. Vždycky to bývá nějaké rozmezí, ale tady vlastně ten autor nám to přímo datoval. A občas v tom lemu máme i zaznamenáno jméno toho malíře, jak jsme to viděli na té libecké desce. Prosím dál. Tady teda tou grafikou, ze které je to odvozeno, je grafika Martina Schongauera, strašně slavného, významného, oblíbeného, šířeného rytce, kterého obdivoval a chtěl se s ním setkat Albrecht Dürer, ale přišel do jeho dílny těsně po skonu Schongauerově. A tady podle těch Schongauerových grafik jistě pracoval i ten zřejmě, možná, hypoteticky, jeho německý, někde za hranicemi, rakouský, bavorský, malířská dílna, která ty desky do Doudleb dodala na konci 15. století. Můžeme dál? No a chýlíme se k tomu roku 1500, chýlíme se k té, jak si můžeme říct, modernější době, a době, kdy přeci jenom z archivních pramenů nám vyplývá trošku více konkrétních jmen. Proto vy najdete v té expozici tohle dílo připsané mistru Alexandrovi s otazníkem, opět trošku alibisticky, trošku opatrně. Je to nádherná řezba zobrazující klanění 3 králů z Českých Budějovic. Zřejmě to bude budějovického původu. Údajně pochází z zaniklého špitálu svatého Václava. A snad je prací zde usazeného mistra Alexandra, původem možná z oblasti Horního Porýní. A proč tohleto dílo teda se připisuje, a nejsem to jenom já, Alexandrovi, protože tady v lemu pláště jsou písmena A něco, co lze snad interpretovat jako L, no snad. Takže by to byl právě ten princip toho jakési skryté signatury toho autora v tom lemu, ale může to být i jinak. My ale skutečně známe jakéhosi Alexandra Obensteina, který sice nebyl měšťanem tady v Budějovicích, ale trvale zde bydlel a měl dílnu v domě jednoho z měšťanů na jižní straně náměstí. Takže máme ho docela dobře zmapováno. Byl navíc představeným cechu zlatníků, malířů a později řezbářů v docela dlouhé době na počátku 16. století. Takže
je to určitá zase hypotéza, která by mohla i pravděpodobně znít. Tady máte ten relief ještě před restaurováním, dneska je restaurovaný dole. Tak prosím. No a takovouhle druhou osobností z toho počátku 16. století je zase anonymní mistr reliefu Oplakávání ze žebráku, strašně složitý název, který je pojmenován po mnohafigurovém výjevu Oplakávání dneska v Národní galerii v Praze, které původně pochází z kostela v obci Žebrák v středních Čechách a patří mezi tvůrce tzv. Podunajské školy. To byli tvůrci malířství a v grafice, kteří používali takové, jako můžeme říct, expresivní prvky. Ten mistr je opět fikcí, umělecko-historickou konstrukcí, která byla vymyšlena přibližně před 100 lety a od té doby se nám v těch dějinách umění drží. My ji nějakým způsobem používáme, i když výstava před 10 lety v Plzni ukázala, že je to vlastně velmi problematické a spíše funguje jiný mistr reliefu Oplakávání, a sice ze Zvíkova, který byl vymyšlen v 60. letech 20. století a jako funguje lépe. Já to nebudu rozvádět, nicméně jsem ho zachoval, Oplakávání ze žebráku, a máme tu vynikající dílo ikonograficky, motivicky, neobvyklé, kdy Bůh Otec drží svého mrtvého syna, předkládá ho tomu divákovi nebo tomu věřícímu a je to opět vytvořeno podle grafik. Já jsem tu zvolil schválně obrázek, kdy je vidět, jak se šíří sláva našich sbírkových předmětů, bohužel teda ještě s původní polychromií před restaurováním, i třeba na umělecko-historickém semináři v Hamburku, to je reprodukce jednoho diapozitivu starého, takže jenom takový vlastně vtípek. Tak prosím dál. No a nakonec jsme dospěli na počátek 16. století, kde máme skvělé dílo, dneska restaurované, zvu vás k té návštěvě. Tady máme fotku z restaurátorského ateliéru, kde pan restaurátor si vyzkoušel, jak by vypadalo, kdyby nad ten relief Oplakávání se dal kříž, který tam původně byl zasazen. Tady je takový otvor a původně tam byl kříž, na který poukazoval mladší Nikodém, který ještě drží v ruce hřeby, kterými byl Kristus ukřižován. To připsání jakési fiktivní podunajské sochařské dílně je na základě toho, že opět tu vidíme takový jako expresivně rozevlátý plášť svatého Jana, který paní Marii pomáhá přidržovat z kříže sňatého Krista a zdá se, že opět podle nějakých grafik, které se ale zatím nedaří dohledat, bylo tohoto sousoší vytvořeno. Uvažuje se, že původně ten relief byl v některém kostele v Horažďovicích, pro nás možná překvapivě, ale v Horažďovicích máme některé docela významné donace uměleckých děl spjaté s rodinou Švihorských z Riesenberka, významnou šletickou rodinou, která zastávala vysoké úřady v tehdejším království. Ten název je Oplakávání Krista z Korkusovy hutě, ale teda ten kostel nalezení svatého kříže byl postaven až v 19. století. Takže opět pozvánka na to, aby se podívali, jak pan restaurátor nádherně tu řezbu očistil a odkryl. Tak a chýlíme se ke konci, skutečně. Nechýlíme, pardon. Tak tady je ještě stavitelství, docela velký oddíl, to teda ale vás nebudu ničit. Pro stavitelství máme docela dobře uchytitelnou, a naši studenti to ví, osobnost Hanse Getzingera, který stavěl některé kostely. Prosím dál, ať to urychlíme. No, to je složité, prosím dál. To jsou ty stavby. Haslach v Rakousku, Chvalšiny mezi Krumlovem a Prachaticemi a Rožmberk nad Vltavou mezi Vyšším Brodem a Krumlovem. Tady máme prostě zachytitelného stavitele, který se nám tu podepsal do té klenby, Hans Getzinger. Zvětšnil se tak v té klenbě, zdá se, můžeme dál. Zdá se,
že zdá se, že se narodil v Horních Rakousích, v tom Haslachu, potom uzavřel to své školení v jedné z velkých německých hutí, snad Vídeň nebo Pasov, jako tovariš mohl poznat práci některých venkovských skupin východního Bavorska a Salzburska a při cestě zpět do Haslachu se připojil ke skupině kameníků a stavitelů, kteří pracovali v oblasti kolem Aterského jezera, Aterzé, a s nimi potom po staré obchodní stezce směrem na sever šel za prací, která nabízá v Rožmberském panství v souvislosti s obnovou měst a kostelů po hutické éře prostě konjunkturu. Takže to je taková moje pohádka o tom, jak jsem si vymyslel, jak ten Getzinger se sem dostal. Zvažoval jsem lecos, protože ta jeho práce je velmi neobvyklá, souvisí právě spíše s tím bavorským prostředím, nikoli s tím rakouským, nicméně některé ty prvky v té skupině, která produkovala ty venkovské kostely, odkazují i na Rakousko. Tady máme tu nápisovou pásku, kde se nám sebevědomě podepsal. To jméno stojí na velmi prominentním místě, ta klemba jako obraz nebe vždycky v těch kostelech a Getzinger si zaslouží to své místo v nebi, protože se zasloužil prostě o nádherné klemby, originální dílo, které potvrzuje jeho výjimečnost. Takže to je taková jako květnatá moje interpretace tady z té oblasti stavitelství, protože jsme se doposud bavili pouze o sochařství a malířství ve vazbě na ty sbírky. Můžeme dál. No a jsme na samém závěru. Padleřem jsme začali a Dürerem na konci 15. století můžeme skončit. Ten Dürerův autoportrét a vůbec celá ta jeho osobnost nám značí to, kam se ten středověký vývoj kolem roku 15 dostal a jak se i v tom středoevropském, nikoli italském prostředí vyprofilovala ta umělecká osobnost. Ten Dürer byl trošku extrém i v tom, že výborně využíval toho nového média grafiky. On byl mediálně zručný, by se dneska řeklo. Navíc se inscenoval velmi extravagantně, tady má takový slavnostní černobílý oděv, má jemné kožené rukavice, které poukazují na učenost umělce. Už to není pouze řemeslník, ale během toho 15. století a díky těm jeho cestám do Itálie se z něj stává dokonce učenec. Dürer zanechal některé spisy teoretické, které se staly docela důležitými zdroji pro nové umělecké teorie v tom německojazyčném prostředí. Dokonce byl tady na tom jeho portrétu, který je v Madridu, identifikován ten pohled někde v Tyrolsku. A tady máme tu situaci, kdy on se ze své tovarišské cesty vrátil 4 roky předtím a hned poté jej otec oženil s Agnes Frejovou, vůbec se neznali předtím, která právě přinesla těch 200 zlatých jako věno a pocházela z obecně lépe situované rodiny. Takže to byla potom ta možnost pro Dürera se stát vůbec tím mistrem, vést tu dílnu, stát se slavným. A tady on si je toho velmi vědom, takže je to opět přesně datováno a říká, napsal tady, to jsem namaloval podle své podoby, bylo mi 26 let, Albrecht Dürer. Teď už mám takové závěrečné vtipky. Tohle je představa, jak si firma Samsung představuje, že by dneska Dürer se fotil, Dürer by určitě dneska byl strašně zručný na mediálních sítích, na těch sociálních sítích, protože skutečně se uměl jako prodat. Takže další. Ještě? Děkuji za pozornost a ještě jedno logo. Tak. Takže děkuji moc krát za pozornost. Snad to nebylo příliš hutné nebo rychlé, snad jsme si ukázali vše podstatné a snad jsme splnili ten časový limit. Děkuji a případně jsem ochoten k nějakým diskuzím, pokud budu vědět.